Ahoj, jsem tady, abych ti vysvětlil velký nešvar, který se před řidiči autobusů v Olomouckém kraji tutlá. Zjednoduším to. Dopravci se zavázali ve smlouvě s Olomouckým krajem, že budou vyplácet řidičům autobusů mzdu ve výši 2,25 násobku aktuální sazby základní minimální mzdy. Dle našeho právního názoru vyplácejí méně. A to je ten problém, který bychom vám rádi vysvětlili více. Pojďme společně na stránku tendrarena.cz. Je to veřejná stránka, kde se zveřejňují výběrová řízení, na které si ukážeme konkrétní zakázku. Zakázku mezi Olomouckým krajem a Vojtila Trans. V záložce Přehled najdeme veškerou zadávací dokumentaci, ke které měl dopravce přístup předtím, než podal nabídku Olomouckému kraji. Ukážeme si prvně celou smlouvu. Smlouvu mezi Vojtila Trans a Olomouckým krajem, kde nás bude zajímat především bod 6.9. Pojďme si společně přečíst, co se zde píše. Dopravce se zavazuje, že mzdy řidičům, podílejícím se na plnění této smlouvy, budou po celou dobu trvání této smlouvy vypláceny za odvedenou práci minimálně ve výši 2,25 násobku aktuální základní sazby minimální mzdy ve smyslu zákona číslo 262/2006 Sbírky zákoníku práce. Ve znění pozdějších předpisů nebo i podle jiného právního předpisu, bude-li minimální mzda v budoucnu upravena v jiném právním předpise. Zaměstnavatel argumentuje řidičům, že tento poměr dodržuje a že by do propočtu měla spadat i odměna za přesčasy, případně za práci o víkendu, nebo dokonce cestovní náhrady. Zákoník práce přímo stanoví, že minimální mzda je nejnižší přípustná výše odměny za práci v základním pracovněprávním vztahu. Mzda, plat nebo odměna z dohody nesmí být nižší než minimální mzda. Do mzdy, platu nebo odměny z dohody se pro tento účel nezahrnuje mzda ani plat za práci přes čas, příplatek za práci ve svátek, za noční práci, za práci ve stíženém pracovním prostředí a za práci v sobotu a v neděli. Ostatní složky se do mzdy i platu tedy pro tento účel zahrnují, například pohyblivé složky mzdy. Argument, že zaměstnanci dostávají to, k čemu se dopravce zavázal, neboť v součtu všech přesčasů a diet dostávají 2,25 násobku minimální mzdy, nemá právní ani logické uplatnění. Jaká by byla motivace řidiče pracovat nad základních 160 hodin měsíčně? Podle této logiky by zaměstnanec, který neodpracoval ani minutu přes času, měl být dorovnán do 2,25 násobku minimální mzdy, aniž by musel do práce, zatímco zaměstnanec, který by přes čas odpracoval, by v podstatě nedostal nic navíc. Dále naše tvrzení podporuje příloha číslo 13, ve které se můžeme dočíst, že dopravce se zaručuje, že mzdy řidičů budou minimálně ve výši 2,25 násobku aktuální základní sazby minimální mzdy. Pojďme si ukázat, o kolik peněz podle nás řidiči přišli. V horní tabulce se můžete dočíst, kolik byl v jednotlivých letech 2,25 násobek minimální mzdy. Pod těmito hodnotami naleznete částku, která vám podle nás nebyla vyplacena. Spodní tabulka ukazuje hodnoty minimální mzdy v Česku, ze kterých výpočty vycházejí. Dopravce každý rok žádá o navýšení financí na mzdy a PHM formou dodatku ke smlouvě. Každá položka se navyšuje zvlášť mzda samostatně a PHM samostatně. Sociální a zdravotní pojištění je položka, která se automaticky dopočítává, což je vidět v tomto dokumentu. Dopravce tuto položku dostane zaplacenou vždy samostatně dle platné legislativy, i když majitelé dopravních společností tvrdí opak. V reálu například předseda představenstva FTL, pan Jaroslav Hanák, již 25. července v roce 2016 o této skutečnosti mluvil na zasedání Rady hospodářské a sociální dohody České republiky a hospodářských a sociálních rad krajů, a to takto. Moravskoslezský kraj našel velkou odvahu a do výběrového řízení zařadil 1,5 násobek minimální mzdy. Moravskoslezský kraj toto zařadil, zvládl to a překvapivě se nikdo neodvolal, a to dokonce ani velká firma, která tam výběrové řízení prohrála.
Představa vedení Olomouckého kraje je, že to bude 2,25násobku minimální mzdy. Tyto slova pana Hanáka se za rok potvrdila v zadávací dokumentaci k výběrovému řízení na veřejnou dopravu pro Olomoucký kraj. A to jsme ostatně viděli již v dokumentech na začátku videa. Našli jsme ještě další zajímavé dokumenty. První je vysvětlení zadávací dokumentace Prostějovsko-Jihovýchod, kde ve výběrovém řízení vyhrála společnost FTL. Zde jsou uvedeny dotazy od uchazečů v průběhu výběrového řízení, aby co nejlépe pochopili podmínky. Zaujal nás dotaz číslo 7 ohledně mezd. Kicok na tuto otázku odpověděl takto. Výpočet mzdy dle definovaných vzorců garantuje řidičům ze strany Olomouckého kraje celkovou vyplacenou měsíční mzdu za celkové naplnění pracovního fondu ve výši 2,25násobku vyhlašované minimální mzdy. Tato definice ve smlouvě je uvedena jako garantovaná mzda řidičů, pokud legislativní úpravou není dáno jinak, nařízením vlády číslo 286/2017 sbírky. Mimo jiné, pod dokumentem je podepsaná inženýrka Kateřina Suchánková, ředitelka organizace Kicok, která celou naši iniciativu označila jako zlou past na řidiče v článku Mladé fronty dnes. Tato slova, která podepsala paní Suchánková, jsou platná pro všechny oblasti v Olomouckém kraji, protože smlouvy mají všude stejné základní znění. Bod 6.9 a přílohu 13 obsahují všechny smlouvy ve stejném znění. Vysvětlení zadávací dokumentace v oblasti Jesenicko, kde vyhrála Arriva. Dotazy 1 až 4 se opět zabývají výší mezd. Kicok opět vysvětluje a na konci dokumentu je zase podepsaná paní inženýrka Kateřina Suchánková. A teď konečně jak získat vaše peníze zpět. Proto ostatně natáčíme tohle video. Jsme připraveni vás zastupovat a budeme dělat vše proto, abychom vaši mzdu vymohli. A kolik vás to bude stát? Platíte pouze v případě úspěšného vymožení, a to 20% z vyplacené částky, kterou váš zaměstnavatel zaplatí. Všechny zmíněné dokumenty si můžete stáhnout pod videem. Registrace je možná na www.nevyplacenémzdy.cz.